Tak kukni behind. Us. Kukni behind us. Oh shit! To fakt někdo je, kámo. Zdarky chcánky, dámy a pánové, vítá vás PTN GMS u dalšího sobotního hororového náseru. Ti z vás, kteří mě sledují pravidelně, určitě vědí, že minule jsme tady měli hru jménem Don't Scream, u které jsem si nemohl pořádně od plic zařvat. Protože hra kontrolovala naši hladinu mikrofonu a když jsem se lekl moc nahlas, tak se restartovala. Avšak dneska se karta obrátí a my budeme kontrolovat pohyby někoho jiného na druhé straně monitoru. Zahrajeme si totiž hru Feed with Life a myslím si, že ti ostřílenější z vás už poznávají. Ano, vypadá to dost podobně jako stránka twitch.tv, na které streamuje mnoho různých entit. Avšak na tomhle vysílání, na které narazíme my, bude trošku jiné. Pojďme se na to podívat. Newgame, můžeme se tady normálně pojmenovat, já to dám klasický svůj nick, PTNGMS, neboli Peťan Games, pokud je tady někdo nový a neví, co ta zkratka znamená. Věk, dáme svůj reálný, což je samozřejmě 23 let. A už tady máme nějaké, to nejsou streamy, to jsou klipy, které by se nám mohly líbit. Je tady týpek, co chytl mental breakdown, ale bohužel zrovna tady tenhle klipek nejde přehrát. Tady vlastně vidím takové zhrnutí Twitche, jo. Někdo chytl mental breakdown, někdo vystrkuje prdel do kamery, tady potom někoho sfotli, to se stává hlavně v Americe, že prostě když vědí vaši adresu, tak na vás zavolají bengáče nebo sfot, že tam máte drogy, zbraně a pičovinky. Tady vidím dokonce i sloty od 18+, no to nevím úplně, jestli na Twitchi by prošlo, to už asi ne. To by byl Instabán, pak tady máme korejské kurvičky, velmi známé, už nám došla nějaká upozornění. V Evropě 98 vám daroval Saba na nějakém neznámém kanálu. Každopádně mě by zajímalo, jestli tady z těch klipů jde něco přehrát, ale vypadá to, že ne. Antitled Stream, a to si myslím, že je ten stejný nick, jo, to je ten stejný nick, kde jsme dostali Saba. Oh shit, a je to tady. Týpek jaksi dýchoce, každopádně můžeme mu něco napsat do toho subchatu, protože Sabíka jsme tady dostali. Takže vstávej, ty okurko ožralej, třeba se zbudí, vole. A poslouchá na slovo. A už jsou tady asi další uživatelé. XPX, Kateřina 94. Prostě jsem na tohle klikla, co to je? Nejsem si jistý, vypadá to jako livestream z hajzlové budky. Z kadí budky. Taky jste někdo dostali random gifted sub? Jez, já taky. Ano, i já. I já jsem dostal. I jáčku. Je to bathroom, kde je toaleta, dveře a drain. Drain je, co to je dres. Takže podívej se do toiletu, bude mě rozumět, tak když to napíšu. No. Mrkni, co se odehrává v toiletu. No, otevři to! To je velká paráda, když vás streamer poslouchá na slovo. Co to je? Screwdriver, a.k.a. šroubovák. Vem ten screwdriver. Máme ho. Už jsme dostali 10 korun. No hovno, 10 korun, 10 dolíšů, to je viac. Dobrý. Go back. Pojďme na rozcestí. Jako možná jsem tam ještě mohl takenout shit do toho toilet hajzlu, ale jebat. Máme screwdriver. Takže já bych teďka dal čekni drain. Co je ten drain? Jo, jo, to je odtok. Kanálek. Použij screwdriver. Vidím tam šrůbky. To by mohlo fakat. Yes. A máme tam klíček od Lamborghini. Vem ten kej. Stačí, tak to rozumíš, bráško, a česky porozuměl. Máme klíč. A teď směr Tudor. Tudor běž.
Yes. Tady je zámeček, takže použij klíč. Easy, kámo. Now this is content poggers. Díky za 50 dolišů, Anime Lord. Dám si na to trošku vínečka. Každopádně views se nám zvýšuje, už tady máme přes 145 diváků. A někdo napíše do chatu, že má pocit, že někdo je za náma. Tak kukni behind us. Kukni behind us. Oh shit! To fakt někdo je, kámo. Počkej, go back. No, už je pryč, klasika, ty vole. Dobrý, čekni sync. ACM, o co to je pod tím za logo? Jakýsi vypláznutý jazyček tam je uprostřed. Něco je tam vyškrábané, jasný. Ó, Kateřina nám to vyfotila! Ty vole, toto si pamatuju, takhle to fungovalo v chatu. Když jsme ještě streamovali na polském hitboxu, tak ty jsi tam z webkamery přímo, když se díval na náš stream, tak jsi tam mohl screennout svůj ksicht. Klidně i péro! Jsi tam mohl poslat, ale to nikdo neudělal, mám dojem. OK, takže máme screenshot, teďka bych sem ještě mrknul na doors. Ale tam bude podle mě nějaký další zámek nebo něco, jasný. Tady jsou ty loga. Vypadá to jako dveře, které potřebují kód, no ty jsi chytrý kokot. A tady jsou ty kliky háky. Ale my máme málo, vole, tady té abecedy, potřebujeme víc ještě toho najít, možná na těch hajzlech něco bude. Go to WC, když napíšu, budeš rozumět, ty kokot? Ne. Tak v tom případě běž k toiletu. Já. O, aha. RLO. Vyfotí to někdo zase, nebo si to mám vyfotit sám? Já nevím, jak se tady screenshotuje, je dobrý. Paráda. Ale furt nám ještě kousek abecedy té hatlamatilky chybí. Počkej, go back. Jo. A běž. Doleva. To do right. Nejde ten debil. Potřebuji přeložit. Jak se řekne pisoš? Finština, vole, hovno finština, pisoár, prostě český do angličtiny. Pisoár. Urinál. Urinoterapia. Urinál? No. To bysme měli. Vypadá to tam jak nějaká kozí hlava nalevo. Do toho nějaké vlnky a 69. Ying Yang. Tak jo. Běž. Teď jsem reálně slyšel nějaký zvuk, že někdo za náma, vole. Ale dobrý, mezi futrama nikdo nebyl. Tak jo, door. Je dobré, že tahle hra funguje, vole, i plné debily. Prostě co neumí poskládat normálně základoškolní anglickou větu. Door. A teď ten kód potřebujeme dát. Takže první je nějaké M-ko, to je Očko. O, potom vyplazený jazyček, to jsme měli na tom uvadle, mám dojem, to je Cčko. Potom vlnkobytí, kde to je to vlnkobytí, co to znamená? Účko, ocu Satpero, youtubera, můžete. A dále tam je, vypadá to jako rybářský prut s návnadou. Rybářský prut s návnadou znamená Elko Prej, jako loser. A do toho kozí hlavička, nebo Véčko, rozkvetlé. Co to znamená za sračku? Můžeš mě to vysvětlit, ty pičo, kde je ten screenshot? Ičko. Oculi. Ocucali mě vajíca. A ocucali je fajně, pokračujeme dál, jak to vypadá tak. Oh shit! You just got raided by Carl J. LMAO. Díky za 100 dolišů. Jesus Christ, to vypadá jako tělo? Nejsem si jistý, ale vidím skříňku a dveře. A je nějaké malůvky na stěně. Jasný, to taky vidím, vole, přes ten mizerný bitrate.
Tak já nevím, mrkni na to bodíčko. Body! Body, ne bodix, body. Víš, normálně body, jak v Doremi se rozdávali. Od Slavka Boury, 7, no samozřejmě 7. Shake the hand. Very handsome guy tam leží určitě. Neposlouchá mě to. OK, takže omrkni tu stěnu. Stačí takto napsat? Yes. Stěnu, ne dveře, vole. Kámo, co to je za piškvorky? Správně, jsou to magické čtverce. Doplňuješ prázdná místa, takže každý řádek, sloupec a obojí uhlopříčky mají stejný součet. Já jsem na tohle asi trošku kokůtek, já jsem všechny čtvrtletky z matematiky opisoval, dámy a páni. No to je jedno. Podívej se na ten locker, prosím tě, jo? Každopádně je to skříňka, no, takže tady je další kód! Co to valí za kódy do mě? Vypadá to, že to chce numerický kód, no to mě nenapadlo, vole, XPX. Takže první číslo, aby součet byl všech uhlopříček, nebo jak to má být, vole, těch 3 čísel, na každý jako způsob, aby to mělo jedno a to samé číslo. Jediná uhlopříčka, která je doplněna, tak to je tady tohle a to je dohromady 15. Čímž pádem, pokud já chci dostat třeba 15 tady, kde chybí to číslo, tak tam potřebuji doplnit 3. Druhé číslo, aby součet tady té spodní liney bylo 15, tak potřebujeme 6. 3, 6. A poslední číslo bude 9. Já nevím, kámo, matematického klukánka jsem nikdy nesplnil, byl jsem úplný kokot. Kdybyste někdy náhodou chtěli pomoct matematickém 10-minutovém testu, stačí napsat Peťan Games nějakou SMSku, já vám poradím. No a na nás tedy vykukuje nějaká pilka. S podobnou pilkou jsem pracoval na svých praxích na truhlářských akcích. Take the sov, pitomče. Což mi teďka i připomnělo, že bych se měl podívat na nejnovější sov film. Ale až to bude někde online, vole, do kina se mě nechce na to. To by jsem se moc bál na velké obrazovičce. Teď mrkni na doors. Ty pitomo. Ne? Děkuju za pochopení, streamere. No, tak teď už je mě to jasné. My potřebujeme ufiknout ruku té mrtvoly. Takže běž zpátky k tělu, k bodíčku. Někdo tady pochoduje kolem mě. Dá se ještě ohlédnout? Ne. Tak jo, použij sáv ke katnutí hand. Domluvíme se. A teď použij hand to door. Je to velice jednoduché. Mohl bys to pochopit sám, aniž bych sem ti to psal do chatu, ty blbečku. Holy shit, je tohle reálné? Tohle nemůže být reálné. Kateřino, viděl jsi někdy Red Room na Dark Webu? No si myslím, že tohle je ještě zatím slabý odvárek. Použij tu ruku, pičo! This is the biggest stream on the site right now. Tohle je aktuálně největší stream na téhle platformě. No jako asi jo, 90 tisíc lidí a stále to stoupá. Paráda. Co pak to tady máme? To bude nějaká past. No běž! To je kokot. Medvěď a pasca! Co teď? Oh shitek. To je fakt jak sáv. Tak vole, uřízni prst! Cut the... Jak se řekne prst?
Finger? Ty magore! Kadni to! Jme si ukusni! On se bojí, ten debil. Dělej! Nemáme čas! Bolí ho to trošku. Proč tak řve? Však jsi uřízl jeden prst jenom, ne? Nebo jsem tam měl štěnou v té medvědí pasti? Dobrý, stihli jsme to, OK. 70 000 dolarů, díky. Open! Door! Kokot. Kokot. Počkej, proč co? Proč dostali všichni ban? Ale já ne? Ne, já můžu psát? Co to je za mníchy? Vyjevr... Raz, dva... Že to jsou oni, ne? Sledujte jeho utrpeníčko. Počkej, jich je šest? Nebo, ne, je víc. Ne, není. Vyjevruje šest. Od 5:18 jsem dostal ten sub. A teďka mě tady sledovali, to byli oni, vole, s mobilama v ruce. Vojáci jsou tady. Kupni ho do gulí. To už asi nestíhá, no. To je jedno. Najednou je 7 lidí jenom na streamu, WTF? Tak jo, dámy a páni, tohle byl velice zajímavý kousek. Já doufám, že bude ještě něco navíc, nějaké pokračováníčko někdy, protože tohle mě mega bavilo, doufám, že i vás. Dejte palec nahoru, napište koment, případně pošlete nějaký super díky, donate, finanční hodnocení, anebo ještě líp se můžete stát členy tohoto kanálu a tím získat přístup, předběžný přístup k nově vycházejícím videům anebo k nějakým tajným bonusovým obsahům. Dneska tady mám ještě pozdrávek pro členy druhé a třetí úrovně, což je Maniak a Magor. Jmenovitě se jedná o DJ Bobo 99, David Chytil 21, Havi CZ, Michael CZ 86, Adelka, Majkrzaková, Marek Sichor, Dave 23, Dark Kelly, David Mikulášek, King of Dead, Milan Potoček, Dopas Boy 500, Josef Vílek, Nečum Zmrde, Arm John, Michal Šmatera, Milan C92 a polib mi naleštěnej zadek, neboli prdel. A ty mě taky polib prdel, jestli si na tohle videjko dal dislike, ty hovno. To je pro dnešek všechno, já se loučím, čusando, hnusando a dej si klusando směr rozprchy, jestli se ještě dneska neumyl, ty hovado, a jdeš chrápat, vole, špinavý.